Dospělí a děti, dámy a pánové, chlapci a holčičky, pohodlně se usaďte, povíme si pohádku o hňupském kováři. Jo, takže čau, já jsem Agia, vítám. Píči. Pamatuje si ještě někdo z vás na Jardu, Jarina, Jarka, Jaroslava, vole, Obráběča? Vy z vás, co nevíte, kdo je Jarda Kovář, tak je to takový, jak to říct, tak trošku kulantně slušně, zkrachovali důchodce. No a Jarda se teď po nějaké době opět vrátil na YouTube, vrátil se opět do mého zorného pole, opět jsem si všiml jeho videí, což mě celkem udivuje, protože jsem měl pocit, že jsme ho sebstruhem sundali a zasypali tak hluboko, že už se snad nevyhrabe. No, bohužel, Petře, máme tady problém. Jarda Kovář se svým Jarda Gumpem je zpět. Jardo, kde máš ty své subscribery? Tady koukám 31 000, necelých 31 000 subscriberů. Na videích pár views. No, koukám, že tady už asi nikoho nezajímáš. Tipy, 347, ty vole. Kolik těch stránek si musel projet, aby si stihl skopírovat tolik vtipů? Ale momentálně nás tady nezajímá mrtvý kanál Jardy Kováře. Nezajímá nás tady žádné rádoby vtipy, žádné názory na silničáře a nic podobného. Nás zajímá dlouho mrtvý a odkládaný projekt Jarda Gump. Dámy a pánové, přátelé milí, já jsem si myslel, že Jarda Gump už nejspíš nikdy nebude. No, byl jsem vyveden z omylu. Jarda Gump natočil video Jsem zpět. Co se mi stalo a co bude s Jarda Gump? Já jsem si tohle video stihl stáhnout ještě dřív, než ho z YouTube stáhne on. Pár lidí, včetně Peťana, takže díky Peťane, mi řeklo, že o tom videu mluví o mně. Já jsem si proseděl těchto mučivých 18 minut, abych zjistil, ve které pasaži mluví o mně, a on jak naschvál mluví o mně až na konci, ten kokot, abych tam musel sedět, vole, jo, u toho. Ahoj lidi, jmenuji se Jarda, je mi 43 a jsem YouTuber. Možná jste si všimli, že od začátku roku jsem v podstatě nevydal žádný vlog a na mém YouTube kanálu byly pouze vtipy. No a teď vám vysvětlím, co bylo tím důvodem. Velice se vám omlouvám, že místo videa tam bude pouze screenshot, protože Jarda Kovář je známý tím, že nahlašuje videa, bere si za něj práva a podává i trestní oznámení. Samozřejmě, Jardo, já tady nebudu řešit tvoje problémy se zubama nebo tvoje problémy s konečníkem. Já tady budu řešit pouze to, co ty si o mně řekl. Proto tohle bude takové kratší videjko, jenom protože já si nehodlám srát na hlavu od důchodce. Dámy a pánové, přesuneme se do 15. minuty a 20. vteřiny. Přesuneme se respektive pouze do 15. minuty. Protože potřebujeme i trošku jako backstory. To prostě udělám a je to můj osobní cíl. To, že si k tomu natočím videa, to, že si možná najdu prostě nějaký sponzory, kteří mi třeba zaplatí kus té cesty nebo zaplatí náklady s tím spojený, to je moje soukromá věc a do toho je každému prostě absolutní pumpička. Takže to je zase třeba vzkaz pro Hagiho, tuším, jo. Prostě mladý Niemand. Radši budu mladý Niemand, než stará troska. Tak mimochodem tam zase jenom prostě ta jeho reakce prostě na mě tenkrát byla jenom ze zisku chtivosti, jenom prostě z vypočítavosti. Jardo, samozřejmě, že moje reakce je ze zisku chtivosti. Řekni mi, který youtuber dneska netočí videa ze zisku chtivosti? Ty točíš videa proč? Pojďme si rozebrat tvoji kariéru, ano? Proč točíš videa, Jardo? Proč tě to baví? Určitě ne, protože vypadáš otrávený jak krysa. Jardo, proč točíš videa? Protože jsou z toho peníze. Vlastně ty už z toho žádné peníze nemáš, protože tě nikdo nesleduje, že? Jardo, podívej se. Moje video na tebe, moje reakce na tebe, možná byla ze zisku chtivosti. Ano, byla ze zisku chtivosti. Byla. Vydělal jsem si docela slušnou sumu peněz.
Ale upřímně, abych ti pravdu řekl, tak primárně můj cíl nebyl vydělat na tobě spoustu peněz. Můj primární účel byl tě strapnit co nejvíc to šlo, což se mi mimochodem asi hádám povedlo. Nahrál jsem Pstruhovi celkem parádně na to, aby tě tak dokonale zapálil, že jsi to ještě neviděl. A pak ses nějak uklidil a od té doby už nikoho nezajímáš. Takže jo, bylo to ze ziskuchtivosti a koukám, že moje ziskuchtivost tebe dostala docela do úzké situace. Když už jsme u té ziskuchtivosti, Jardo, tvůj Jarda Gump, tvojich 30 tisíc to nebylo ze ziskuchtivosti, tvůj projekt Pomocné tlapky to nebylo ze ziskuchtivosti, tvoje spolupráce s úžasným kolagenem, který mimochodem stojí za starou Belu, nebyl ze ziskuchtivosti. A už vůbec nemluvím o tvém úžasném profiskilu kouzelnictví. Jardo, přiznej, jaký jsi magič. Jardo, přiznej, že jsi kouzelník Reiki. Že jsi léčitel. Jardo, přiznej, že jsi stejný podvodník jako ti ezoteričtí věštci typu Vlastík, Plamínek, Jolanda a spol. Jardo, proč nepřiznáš, že jsi podvodník? Proč nepřiznáš, že jsi ze ziskuchtivosti ojebával lidi na tom, že jsi nějaký v uvozovkách léčitel, když neumíš rozjet ani normální biznis? Jardo, já jsem možná ziskuchtivý, ale na rozdíl ode mě na tebe nebylo vypsáno 6 exekucí, víš? Všimněte si, že záměrně prostě tam mlel, jenom aby to video mělo více jak 10 minut, aby do něj každou minutu prostě mohl nasázet reklamu, protože to byl jeho cíl. Jeho cíl není prostě jako tady pátrat prostě po nějaké pravdě nebo řešit nějaké věci. Jardo, myslím si, že takovéto cíle má každý reakční kanál na YouTube. Stejně tak jako ten tvůj projekt Akademie úspěšného YouTubera. Jardo, to přece nebylo určitě ze ziskuchtivosti, čověče, ta Akademie úspěšného YouTube. Je to možné, Jardo? Čověče, že ty by si byl takový samaritán, že by si dobrovolně chtěl učit děcka natáčet videa na YouTube. Zadarmo, Jardo. To přece nemohlo být ze ziskuchtivosti, Jardo. Akademie úspěšného YouTubera, pro ty z vás, co neví, co to je, tak Akademie úspěšného YouTubera je jeden z mnoha projektů Jardy Kováře, který selhal. Stejně jako Rajku, stejně jako dalších desítky projektů, kterých se Jarda Kovář zúčastnil. Upřímně, Jardo, já mám pocit, že na všechno, co ty šáhneš, tak stojí za hovno. Jeho cílem je v podstatě vždycky si najít nějaký atraktivní téma, o tom tématu mlít aspoň 10 minut pro to, aby si mohl nasázet prostě ručně reklamu a mohl vydělávat drobné kapesné prostě, aby měl na svoje zábavy a mohl si zaplatit někde prostě kofolu a takovýhle věci. Sorry, prostě směju se tomu. Jardo, myslím si, že mojí výplatě z YouTube se zrovna nedá říkat drobné kapesné. Já si troufám říct, že já jsem na tom YouTube za celou dobu vydělal víc než ty. Jardo, já z toho YouTube mám možná drobné kapesné. Ale mám dvě auta, nepotřebuju chodit do práce, můžu si vstávat klidně ve 2 hodiny odpoledne, stačí mi jednou týdně natočit video, což je tak práce asi na 40 minut. Jardo, myslím, že já se s tím drobným kapesným mám mnohem líp než ty. Víš, s mým drobným kapesným nemám potřebu ojebávat lidi na tom, že jsem léčitel, nemám potřebu chodit přes celou republiku za 30 tisíc a nakonec nemám potřebu se vymlouvat na to, že mě bolí zuby nebo že mám roztržení vaziva nebo co. Pamatuješ si, jak ses vymlouval na lýtkový sval, jak si potom natočil video Uzdravuj se neskutečně rychle a byla to vlastně jenom reklama na ten tvůj kolagen? Jardo, pamatuješ si, jak si dělal reklamu na kolagen? Jardo, pamatuješ si, jak si potom, co si udělal reklamu na kolagen, dostal trombózu? Parádní mast, dámy a pánové, kupte si naši mast, kupte si náš Jardův kolagen, pokud chcete trombózu zdarma. Úžasný produkt, Jardo. Myslím, že jedna z nejlepších věcí, kterou si kdy vymyslel. Já začnu asi prodávat ampulky z HIV. Co ty na to? Pojmenuju to třeba pozitivní bakterie, protože budete HIV pozitivní, když se je dáte. Když někdo prostě má potřebu se touhletou cestou živit a takhle prostě si vydělávat, Je to prostě pohoda. Máš pravdu, Jardo, já jsem celkem v pohodě. Na mě totiž není vypsaná ani jedna exekuce. Jardo, jak bych ti to tak nějak kulantně řekl?
nestojí za nic. A neber to jako veřejnou pomluvu. Ty jsi zkrachovalý podnikatel, Jardo. Já být tebou, tak se za sebe normálně stydím, za všechny ty podvody, co ty jsi udělal. Já bych se styděl, Jardo. Já bych se styděl. A už vůbec bych nezačal opět natáčet na YouTube. Jardo, já na ten tvůj Jardagump čekám. Já na něho čekám, protože já na něho půjdu. Já se tvého Jardagumpu zúčastním. Do Zlína přijedu na tvůj konec Jardagumpu. Doufám, že tam nebude moc lidí, protože hodlám házet rajčaty a nerad bych, aby to schytal někdo jiný krom tebe. Nemám úplně nejlepší mušku, ale tak myslím si, že aspoň dvakrát se trefím. Každopádně, budiš mu přáno, otázka je prostě, co třeba za 10 let si sám o sobě bude myslet. Jardo, mě zajímá, co si o sobě právě teď myslíš ty. Jaký máš ze sebe pocit? Jaký máš pocit z toho, že jsi v minulosti ojebával lidi? Jaký máš pocit z toho, že každý projekt, kterého ses dotknul, zkrachoval? Jardo, jaký máš ze sebe pocit? Já myslím, že právoplatně ze sebe můžu mít dobrý pocit na rozdíl od tebe. Jardo, uzavřu to. Jsi mi celkem ukradený člověk. Je mi úplně jedno, co děláš. Je mi jedno, jestli se máš dobře nebo špatně. Je mi jedno, jestli jsi živý nebo mrtvý. Ale jakmile se pustíš do mě, tak očekávej, že se pustím i já do tebe. A pustím se do tebe mnohem větší silou než ty do mě. Jardo, těším se na tvůj Jardagump. Doufám, že kolagen zabere, aby ti to ty nohy vydržely. Při nejhorším pro tebe přijedu golfem, můžeš se povozit, klidně tě odvezu až do Zlína, není problém. Myslím si, že mi to jeden z tvých projektů určitě zaplatí. Jardo, loučím se s tebou. Přeju hodně štěstí při Jardagumpu. Vážně si přeju, aby ti to vyšlo. Přece jenom je to tvůj sen. Vážně, seriózně. Přeju si, aby ti vyšel Jardagump. Sny se mají plnit, Jardo. Je to tvůj sen, splň si ho. Já proti tomu nemám vůbec nic, ale nechtěj po mně 30 tisíc. Čau. Jardo, přeju ti hodně štěstí. Já se s váma, mý milí přátelé a diváci, loučím. Uvidíme se při dalším videu. Nečekali jste, že jakože 3 dny za sebou bude video, co? Já taky ne, upřímně, ale tak tohle mě tak jako trošku jemně triggernulo. Já se s váma loučím, přátelé, uvidíme se už videa. Posílám pusinku. Čau.